Trampolí 98 vás vítá u halloweenského speciálu. Ano, halloweenský speciál. A kdo hraje tuhle hru, což je Slender, já jsem Magor, že se do toho pouštím, já vím. No, takže zná tohle menu. Nejdřív se zahrajeme Slendra, potom, abych se trošičku uklidnil, si zahrajeme mise na hřbitově v Moonwalkerovi, aby jsme se trošku rozveselili, a potom si dáme v Left 4 Dead nějakou kampaň, co se mi bude líbit, nějaká strašidelná. Tak ale, už jdeme na to. Dupe jako svině. Jinak já to tady mám bez zvuku, ale tuhle znělku znám. Vím, že ta ženská tam dupe jako svině. Já to hraju bez zvuku, abych se míň bál, protože já jsem viděl chlapa normálně 25-letýho, co se u toho rozbrečel, takže já to moc nepokouším jako. Tak ale jsem zvědav, jak to zvládnu, kolik dám stránek, ještě jsem nehrál, jenom abych si vyzkoušel. Máme lagy, a to nevadí. Jenom abych si tak nějak vyzkoušel jako ovládání a tak dále. Já se znám, ty, já budu prostě, jakmile se začne vykreslovat strom, tak se budu bát, že je to on. Ale on se objeví, to vím jistě, až bude hudba. Tam je teda pěkně, že jo? Že je tam pěkně. Mně se líbí takový, tak když je takhle obloha a takhle, pardon, já si tady musím něco zařídit. A jdeme dál. Já jsem tady musel trošku odklidit pití dál od sebe, abych prostě neto. Co to je, mlha nebo co je to furt zakouš tam dole, pro boha? Ten strom vypadá, jako by se znášel. Ale je takový podezřelej, mnohem větší než ostatní tady v okolí. Já to pítí tam ještě dál, já se hrozně bojím. I ve Slendrovi se bojím a taky se bojím, že to pití prostě sejmu tady. Ne, furt nic. Furt žádná stránečka. Vím, že jedna je v takovém tom tunelu. Potom, když narazí na takové podezřelé velké dva kameny, tak tam on není. Tam nic není. Doufám, že to má teda každý stejně, ale já jsem viděl videa a oni tam nic nenašli prostě. Že bych se otočil trochu jiným směrem. Tamhle plot. A hele. Auto! Začínám se bát. Nevím, jestli vy náhodou neslyšíte nějakou hudbu nebo něco strašidelnou. Mám to na nejnižší, protože mě se to hrozně seká a já nevím, čím to je. Prostě vývojáři si řekli, kdo bude mít, tady se mi teďka něco děje. Teď se mi tady otevřelo nějaké okno přesto, dobrý, už jsem hrozbu zažehnal. Nic? Neříkejte, že tu nic není, pro boha. To by bylo podezřelý. Já se bojím, i když nemám tu hudbu, pro boha. No tak nic, no. Buď jsem slepej, nebo fakt nic. Já se nechci vracet. Já vím, že tam píšou všude, neohlížej se, on chodí za tebou. No a furt nic se neděje. To je napad hra. Jo, no jo, to větev se kejve? No se to hejbe. Bože můj. Ano, lísteček. Jak se to bere? F ne. E. Jo takhle. Myší. To v nastavení nepsali. Jdem dál. Jedna stránka, to je pro mě naprosto úžasný úspěch. Já si klidně myslím, že bychom jako mohli skončit, jo? To je jako plot. Ještě jsem ho neviděl. Já mám z toho takovou radost. Já to hraju v okně. Takže je možný, že už tam někde byl. Ale co to je? Ono to zrnělo. To někde byl. Kde seš? Tyjo, teď jsem se rád, že jsem ho viděl, ale neviděl. On tady někde je. Já nechci, aby tu někde byl, já jdu jinam.
Tum tum tum. Jdem si něco hezkého zaspívat, já se ho bojím. Já se bojím, ale úplně neskoje! On tam byl! Ty hajzle! Ty ještě, že nebyl blíž, to abych se vykupil neskutečně. Dneska ráno jsem si hnul krkem. Prostě, bylo to tak neskutečně, že jsem ani nešel do školy, protože bych to nezvlád. Prostě. A tady je plot. Já se nechci vracet, on tam někde je. Víte co, chvilku poběžíme, jo? A já se leknu, když světlo vypínat nebudu. Já vím, že on mě podle světla uvidí, to je jasný, ale... Ale to mi vůbec nevadí. Jako prostě, já si chci svítit, protože pak narazím do stromu a úplně neskutečně se leknu, že jsem narazil do něj. Ale to myslím, že by mě zabilo, kdybych narazil do něj, co? Tak ale furt mám jednu stránku, začíná mě to štvát. Já nevím, jak dlouho nahrávám. Ty, ale ještě jednou se takhle neskutečně leknu jako předtím a končím. To vám řeknu. Ne, já nebudu utíkat. Proč jako? Co? Co? Ono někde je? Já ho vidím! Tam je za těmi stromy. Ne, kde je? Já ho nevidím, ale zrní to. Nešel za mnou? Zase to začíná zrnět. On tady někde je, já tam ne, ne. Utíkám. Já nechci vidět. Kde jsi, hajzle? Dobrý, už je zase za mnou. Protože, očividně, protože už to nezrní. Co? Ty hajzle, on tam byl někde. Sviňák se mi schovává takhle. Kde jsi byl? Tě vůbec nikde nevidím. Kdo jsme? Ty vole! Fuj, ty svíňo, ty jsi tam předtím nebyl, ty jsi mi tam objevil, až když jsem tam posvítil. Fuj, to byl hnus. Tak jo, ale já bych rád našel něco, kde bude další lísteček nebo něco, protože my jsme u auta, já už jsem byl u auta, a počkat, tohle je modré. Tamto auto bylo červené. To vypadá nadějně. No tak ani ne. Není Slender náhodou nějaký? Yeah! Nemůžeš utíkat, ale můžu se sadit. Hele, hele, utíkám. No, ale já jsem myslel, že fakt může chodit jenom za mnou, ale očividně ten hajzl se umí teleportit, či co. Tak jo, ale já bych rád našel takové veřejné záchody. Já jsem těch videí viděl několik. Vím, že to jsou takové záchody. A dokonce možná vím, kde na těch záchodech najít lísteček. I když myslím, že Asasire Toyotomi, který mu je 19, o 5 let víc než mě, byl u toho neskutečně s prominutím posranej. Což já jsem teď jako docela taky, přestože to hraju bez zvuku. Zdá se mi to, nebo ta ženská zpomaluje? Se zdá. Tíkám. Tak ale kde jsou ty hajzly? Dobrý je, že když je od vás daleko, že vám to nejdřív začne zrnit a tak to poznáte a leknete se o míň. Tunel! V tunelu je jedna, já to náhodou vím. To náhodou vím moc dobře. Ale já se teďka budu vracet, to já nechci, tam on někde je, ten hajzl. A, tady je. Tři pejže! To je úspěch. Já mám z nich radost, fakt, ze tří stránek. Já vím, že to moc není, když jich je dohromady 8, ale já bych klidně jako mohl teďka skončit a měl bych čistý svědomí, musím vám říct teda. Tady a venku je sluníčko, je pěkně, takže ani z toho tak nějak vynervovaný nejsem, jako kdybych si tady zatáhl a tohle, ale samozřejmě, že se leknu, když se mi tady někde objeví před ksichtem, hajzl blbej. Vypadá jako nějaký ty figuríny od Armaniho, má na sobě oblek, nemá ksicht jako ty figuríny. No takový, nebo pracuje ve vápence. Já mu budu říkat vápník, co? Co Slenderman, jseš vápník? Kdybych mu říkal Slender, tak se nedivte, já jsem zvyklý podle té hry, on není Slender, on je Slenderman. Otíkej, no tak. No tak, já chci najít ty hajzly. I když mi přijde fakt divný, jako co dělají hajzly tady. Pardon, já tady musím... Dobrý.
Už je to dobrý. Takže když se leknu, ale úplně hodně, já jsem to nedořekl s tím krkem. Když se leknu úplně hodně a škubne mi v krku, tak začnu skučet bolestí, takže se nedivte, že kdybych se leknul a automaticky vypnul nahrávání, tak to znamená, že jsem udělal střih, abyste neslyšel moje bolestivý kňučení prostě. Já bych rád skončil už teď, protože se bojím ale naprosto neskutečně. Úplně se mi klepou ruce. Zaspíváme si něco hezkýho. Co pak si zaspíváme? I'm sending out a major love and this is my message to you. To jsou ty fejkový kameny, tak tam nejdu. Zdálo se mi to, nebo to znělo? Asi se mi to zdálo. Já to hraju v okně, abych měl výhled, totiž já něco sleduju, až se mi uloží teďka. A ty lagy tím nejsou, já mám ty lagy, i když nic nedělám tady. Zdělám, co vidím! Co pa to je? Nějaká nádržka. Vidíš nádržku? Tak dostaneš nádržku. Nic! Ježiš, tady jich je. To mám tady jako najít lístek, nebo co? Bože, bože. On tady na mě někde vykroukne, já to úplně vidím, tyjo. Tyjo. Já se modlím, aby na mě už vykouk a já umřel. Už mě to nebaví. Kde je? Tohle nikdo v těch videích, co jsem viděl, nenašel. Jo! Lísteček! Nejsi tady? Není. Nevím, jestli neslyšíte nějakou hudbu, jestli jo, tak jste určitě úplně podělaný, ale tamhle vidím ty hajzly! To jsou oni! Ale on se tam portne někdy dovnitř. To je právě Assassin's Creed, to mi nevím, jestli ho znáte. Kdo si nemůže vzpomenout na jméno, tak je to ten, co vás vítá vždycky. Ladies and gentlemen! Ano, to je on. Jsi to někde ty hajzle? Ty vápníku? Jsi to někde vápníku? Nejsi. Tak jde mi nudy. Jsi za mnou vápníku? Fuj ty vole, fuj! Fuj ty vole! Já se tě lek, ty hajzle, já tě úplně nenávidím. Svinjo! Svinjo, pitomá, fuj, teď se klepu! Tudy se jde ven, to já nechci. Tady je další list, tohle si pamatuju. Nejsi tu, že tu nejsi. On se sem někdy rád portuje, hajzl. On tu není lístek! Já mám jinde než ostatní! Já se nechci vracet, on je za mnou! Naaaa! Víte co, já se nechám zabít, tohle nemá cenu a jsem mrtvej. Protože jako, jak bych měl kolem něj projít a spát, když se vrátím zpátky, byl bych v pasti. Takže tohle byl můj první a jediný pokus Slendra. Možná někdy, až budu starší, se koukneme i na ty ostatní mapy, jako jsou Hospice a takhle. Ale teď už přejdeme k další hře, což je Michael Jackson's Moonwalker. Tak, a jsme tu! A hrajeme Michael Jackson's Moonwalker. Ten Slender to byl teda záhul, teď jsem se na to video koukal. Ale už na mě jde první zombík, kámo. Ty svinjo, ty umíš lítat? To si ani nepamatuju. Cipni. Já jsem zmizel, viděli jste to? To bylo hustý. Kde se tady berou? Já mizím. Co se to děje? Nějaké bugy? Bože. Já tady zemřu. Já se nechám rovno zabít, tohle nemá cenu. No, takhle si to načtu, F8, ano. Já jsem se lekl, že si to uložím. Bože. Já vás nechci zabít. Já se chci jenom od vás dostat dál. Bože, ty svinjo. Ale to je naprosto úžasná, oni jsou tady vlastně, tak já jsem asi možná už nějaký prošvih, ne? Ty svinjo! Ty mě děsíš? Haha!
schytal. Haha, už jsem se na ně zvykl. Jednou je trefíte a oni skočí. Ale ono se dá skočit na hrob. To ani nevěděl. Dítě! Ano, zachránil jsem další děťátko. Co? Ty se ještě nechcíp? Vím, že tady je nějaký trik, cheat mod, nebo co? Kterým tady můžete zatancovat Thriller Dance, ale... Nezjišťoval jsem si, jak to je, ale je to naprosto úžasná věc. Ten tak, on na mě zletí, já to vím. Hej, on tancoval Thriller Dance! Chcípněte si mě. Já jsem zase zmizel, vidíte ty bugy? To je hustý. Dobře, sundal jsem je oba najednou. Bože můj! Dobře. Tohle se nepovedlo, jsem mrtvej. Takže odznova levo. Michael se proměnil v auto a jsme v lesích. Ne, hele, furt mi zbývají jenom 3 děti, výborně, tohle už bude rychlý. Nechoďte na mě, svině! Já! Očividně jsem tady neměl na vybranou, tak... Dobrý. Hahaha, začínám to umět. Ptáku, já tě nenávidím. Ha! Teď tady nechcípnu! Tady jsem umřel předtím, že jo? Dítě! Sídni? Už vím jak na ně! Jděte do řitě, oba dva! Ale! Já jsem je zabil kopem. To je hustý. Já vím, že i nějaký hroby se dali odkrývat. Nezapomněl jsem tady na něco po cestě? Svíňo! To byly krátky jenom tak na odreagování. Jak se mám dostat dolů? Jak se tam nedostanu? Message to you. Co chceš ode mě? Ty ptáku, ty po mně půjdeš. Tady asi jiná možnost není, co? No jo, tak teď jsem docela jako v koncích, musím říct. Blbý pták, já ho nesnáším. Dolů pojď, dolů! Cipni? Cipni zombies? Tak jo, ale teď jak, fakt. Teď jsem... s nervama i se hrou v koncích. Fakt. Dáme si F8, jo? Dáme si to od znova. Jasně! Tyhle hroby! Naprosto super, jak je odkryvá s tím tancem. Tak jo, tak očividně se jim tady už nevyhnu. Počkat. Tenhle nejde odkrýt. Tenhle šel. Dobrý, díky bohu. Jsem myslel, že je po mně. Dobře, tak jsme našli 2 děti v těch hrobech a přesně tolik nám předtím scházelo, že? Teď vlastně není. Tady je, jo. Dobře, po něm. Mě ještě neubrali ani trochu života. Tancoval si Thriller Tanec, já jsem tě viděl. Ty... Ta
tak zase! Ne, vlastně, oni mi asi obrali, ty děti mi vlastně doplňují život, na to jsem zapomněl. Kde jsi tam vzal? Ty svinjo! Já jsem to zapomněl za sebou prohlídat, no to snad ne. Můžete získat, kde chcete, hoši. Blbej pták, teď mi to zkazil. Nazdar. To byla poslední, aha. Mám jít dolů. Jak asi? Jak asi mám jít dolů? To už jsem zkoušel předtím. Dík za radu, fakt. Bože můj! Jsem fakt v koncích, já se to sejvnu. Jo. Au! Au! To je prostě dobrá hra. Nechápu Angry Video Game Nerda, co se mu na tom nelíbí. Slez dolů! Dolů! A slez ven, co se mu na tom nelíbí, kurňa! To bylo hustý. Tak ale teď si to loadnu, protože tím jsem ztratil život. Naprosto úžasná písnička, kdo sleduje, pojďme si hrát, zná. Já vím, že na to byl nějaký trik, když já jsem tenhle level dohrál. No a to už je taky pár měsíců, co? Tady je nějaká mezírka podezřelá. Takový bumerang. Au! Drži ti s tím. Jako je to dobrá hra, ale k pochopení těžká, to ti povím, Michaele. Sakra. Co mám dělat? Pověz mi to! Ne! Slež tam! Takže si akorát ničím život. No, já ničím život, ubírám život, ale taky si tím ničím život, pro boha. Tím, že se tady o to snažím. No, to je jedno. Vypadá to, že na tohle asi nepřijdu, dám vám vědět, až na to přijdu a co jsem měl dělat. Možná dáte vědět i mě, kdo to hraje, což myslím, že nikdo. Nikdo není takový magor jako já, vyhrál každou kravinu, ale tohle je naprosto skvělá hra, doporučuji si zahrát. Stáhnete ji všude možně. Nestahujte si arkádovou verzi, zaprvé nefunguje na většině verzí. A za druhé je napřed, tohle je prostě lepší, tohle je klasická, naprosto nejlepší plošinovka všech dob. Kam se hrabe Mario? No dobře, Mario byl taky skvělý a Mario je druhý hned potom v těsném závěsu. Přejdeme k Left 4 Dead. Oh. Je to tu! Levá 4 mrtvá, dnes poslední hra na mém kanálu poprvé. Hrál jsem tuhle hru zatím asi tak 3/4 hodinky, kampaň No Mercy a úplně hrozně mě bavila, naprosto skvělá hra, já se tady musím trošku upravit židly, jo dobrý. A musím říct, že tahle hra není ani trošku strašidelná, nejstrašidelnější je na tomto menu. Samozřejmě vidíte, jak se tam tamhle melou jako... To je divný. No. Zahrajeme si single player, protože... Dáme si... Klidně bych snes i normál, ale dáme si easy, abych moc nefailil. A líbí se mi, už jsem si tady vybral... Dead Toll. To je jaký pěkný. Dead Air. Nic moc. Ale Blood Harvest, to je naprosto úžasný. Prostě lesy. A hele... První mise lesy, jako před chvíličkou v Moonwalkerovi. No dobře. A já budu hrát za Luise. Do Černocha, ten je nejlepší. Jsem fakt zvědav. Mimochodem mezi Left 4 Dead 1 a 2 není absolutně žádný rozdíl, prostě. Možná, že ve dvojce je víc zbraní. A ta grafika je tak podobná, i když je víc graficky náročný, tak je to dost podobný. Postavy jsou jiný. A ta Zoe... vím, že tam je Černoch pořádně velký, namakaný a jmenuje se Coach. Jsem viděl spoustu videí, dokonce i Assassin's Creed to mi dělá na to video, jak jsem o něm mluvil předtím, jak hrál Slendra a byl to pěkně posraný. A ten byl dobrý, jako.
Ano, přesně tak temné jako ne Halloween. Samozřejmě, že vím, že Halloween byl ve středu, ale ve středu jsem neměl čas. Teda, ve středu se mi nechtělo. Včera jsem neměl čas. A dneska prostě jsem si řekl, že je vhodný den, přestože... teda, co si vezmu? A já si vezmu Uzi. Uzi, šup. Fajn. Náboje mám, ne? Asi jo, očividně, když mi to nejde vzít. Lékárničku si vezmu a jdeme, hoši. A holko. Jdeme, hoši a dámo. Spodem asi je, no skákat tam nebudu. A hele, první zombík. Aha, takhle. Že když si kraučnu, tak jim se bude líp střílet, tak... Headshot! Hahaha! Tady někdo byl, já jsem tě viděl. Ne, tak nic. Uaaa, fuj, já se tělek, ty svinio! Tam za mnou někdo byl, někdo na mě šel ze zadu. Očividně už ho zabili. Byl vrtulník? Ne, dobře. Já jsem vystřelil zatím jenom... dva náboje? Headshot! Headshot! Sakra! Hej, čo to bylo, ale asi na nějaký pátý pokus. Cítní ženská. Hej, tady byl boomer. Očividně. Fuj! Ty zvuky jsou příšerný. Fuj! Ne, ne, zachraňte mě! Fuj! Hajzl blbej, ale nic mi neudělal. Jo, tak takhle vypadá, já si nikdy nevšim, jak vypadá. Jakže se jmenuje? Je, nesmí být dlouho na jednom místě, jinak přijde horda vlastně. Ne, Smoker! Dobrý, zachránil jsem se sám. Haha, nemusím připisovat nikomu žádný zásluhy. Jsi normální zombies? Já nenávidím ty speciální zombiesy. To je děs. Ty svinio, kde ses tady vzal? A ty běhající jsou taky dobrý. Já vás rozmlátím. Sorry, Bile. Vidíte to? Tolikrát mě trefili, prostě si mě tady kosí. Co vy tady? Já vím, že nemám střílet, ale já se nemůžu pomoct. Mě to baví. Možná, že přes to střílení mě je špatně slyšet. Boomer. Mimochodem, znáte Vičku, taková ta jak brečí? Taková ta ženská... To je někdo mrtvý. Oj. Oj, to je nechutné. Ečkem ho můžu vzít. Aha. Očividně to bouchne, ne? Ano. Sakra, sakra, sakra. Tak trošku požár lesa, no. A rychle pryč, jako za chvilku tady bude horda. Kudy mám jít? A tohle bylo v té ukázce na začátku, co? Kde? Jo, tam byl Smoker. Zoe ho zabila. Zabili ho všichni. Tam byl Boomer. Očividně bych asi neměl chodit první, tyjo, kdybych se teď nezastavil, měl jsem smrt téměř jistou. To je Hunter! Jo, teď jsem si vzpomněl, Hunter. Jsi mrtvej Huntře. Jak oba dva zadvolili reloading, dobrý. Díky, ale zvládnul bych ho sám. Tam někdo byl, já tě viděl. Svině jedna, a jak odletěla. Co? Máš problém, mož? Máš nějakého probléma, ty svíňo? Problém, sakra. Ne! Škoda, tu není žádná střecha nebo něco. Zachráním ho! Zabil jsem Smokera, ani jsem si ho nevšiml. Co to je za zvuky? Mě děsí.
Jdeme! Pojďte! Fuj! Fuj! Co to je? Co to je? Co to bylo? To byla hnusná lékačka teda. Tohle musím říct asi nejstrašidelnější kampaň vůbec. Máme jít dál nebo asi jo, když tady je tolik zombíků. Kam jdeš? Sakra, já jsem, co musí někdo všechno vyžrát? Já jsem měl v plánu jí sejmout pažbou, sakra. Já si vezmu pistolku, protože do ní je nekonečno. Jak je... Jo, mám zaplou baterku. Moc poznat to není. Drži ti s váma, proboha. Jste velký jak horda. Jdeme dál, když se zdržím dlouho na jednom místě. Přijde horda. Cipni! Vždyť já jsem na tebe mířil! Tam se někdo plazí. Tamhle ta cvičí jogu. To je ten nemrtvej. Jdeme dál. Musím říct, že tohle je ta nejnestrašidelnější hra s příšerama. Co je to tam? Kam jdeš? Vy mi všechno vyžerete, ty jste děsný, tyjo. Všichni umřou dřív, než se dostanou ke mně. Tak co je to tam? Dobrý. Headshot. Ubírá jim to? Ne, ale díry to v nich dělá. To je dobrý. Headshot. No a na headshota se díry netroufnou. Posuním ti palec. Jež proč zrovna do Zoe, taková milá. Taková milá, je mi sympatičtější. Než... Svinjo! Prázdko, kam jdeš? Shot! Headshot! Sakra, vedle. Už jsem chtěl headshota. No díky moc, zas mi všechno vyžerou. Tam někdo utíká, já ho vidím. To byl boomer! Očividně, když to takhle vybouchlo. Ty sotva stojíš na nohách. There's a safe house, cože? To už bude konec? To moc dlouho nebylo. Na první mise. Dobrý. Trefy mám ještě v pořádku. O, i na takovou dálku. Tady se nedá zaměřit, protože... Já jsem tady sám, do řidi s váma. Jenže tak plýtvám náboji, ale já mám nekonečno, tak proč ne, sakra, do řidi s váma. Lidi, teda nelidi. Jste úplně nelidi. Dobrý. 71 života, to je fajn. Oj. Dobrý. Tady je safe house, říkali. Jo, tak pojď. Ne! Smoker! Ah, 60 života jsem měl. Mně se jmula asi ta bomba. Takže zabil jsem úplně nejmíň zombíků. Co? Jo, ubrali mi nejvíc života, to jo, to je jasný. Total headshots. Nejmíň? Já jsem lama. Tak já se vyhýluju. To je skvělá hra, očekávejte spoustu videí, možná dokonce pojďme si hrát. Protože to je naprosto úžasný. To si vezmu. Díky moc. Hodili by se mi nějaký granáty nebo nějaký molotovy, to tu není. To tu není avajable. Jo, za takovou chvilku jsme to stihli zabarikádovat, dobře mi. Tak jo no. Tak jdeme dál. Fuj! Rovnou takhle tady na mě, jo. Kam mám jít? Zombíci jsou na obou stranách, podle toho to nepoznám teďka. Jde to rozbít? Nejde. Hej, ty, já se připravoval na headshot. Ale to nevadí, stejně bych ho nedal nejspíš. Fuj, já se tě lek, ty svíňo, co skáčeš přede mě, Francisy? Francis blbej. Tady nikde nikdo.
Bavila mě taková ta mise v No Mercy, jak jste v metru. Kam jdeš? Tyjo, konečně jsem někoho zabil já. Co? Debil, hajzl. Hunter. Tak jdem ven, no. Ne, tudy ne. Tudy jo. Nazar. Tak tedy asi očividně nemůžeme couvat před zombíky. Tamhle někdo. Jo, smoker. Nebudu šít, i když jsou takhle dole, jako počkej! Jako na to, že jste mrtví, šplháte dobře. To se já musí uznat. Here's the way down? Tudy máme jít dolů? A nechci dolů. Já nechci dolů. A když to musí být, tak... Tak jo, no. Ne, ježiš, já jim sem skočím přímo do rány, no ta jsem debil. Bože můj, vička. Chcípni, chcípni, chcípni. No, ty jsi hnusná. Pomozte mi někdo. Francis mi jde už pomoct, asi. Díky moc. Teď mě vyhýluj. Díky. Jsi hodnej. Že by mě slyšel? Přece jenom mikrofon zapnutý mám, že jo? Já jsem hrozně rád, že mi tahle hra jde bez lagu. Počkej, ono se tam dá vylez po tomhle, že jo? Jo. A tohle byla očividně ta naše cesta dolů. A. Výborně. Open emergency door. Be ready for to fight the horde. Cože? Pojďte sem. To bude horda. Ne. Já už asi vím, co mám čekat. Kde jsi tady vzal? Bože! Doufám, že tam nebude nějaký speciální, no co kecám, ten tam 100% nebude. Tak dobře, už střílím, už střílím, už střílím, tohle už si netroufnu. Aha, tam byla očividně cesta. A! Ah! Ještě, že ještě, že ty friendly killy tady nefungujou, jinak bych zabil své kamarády hned. Ty svinjo! Ona je pozvracená! To znamená, že tady někde byl boomer. To si vemu. Můžu jenom jedno? No tak jo. Tady nejsou dveře. Tohle byly ty emergency, ne? Co jsem teďka otevřel. Že jo? Tak asi jo. Když nic neříkáte, močení znamená souhlas. Pojďte za mnou. Jo, dobrý. Jsou za mnou. Mám jít tam, nebo? Ne, jsou tu dveře ven. Venku je vždycky líp. Oj, tak ne no. Dobrý, dobrý, zatím si to dávám. Ty, no dobrý. Tak jako díky moc. Ne! Tam je Hunter, já jsem ho viděl. Viděl jsi ze mě prdel. Jo, Zoe ho zabila. Good shot, Joey. Jo, Zoe. Joey. Jako v přátelích, Joey. Vidíte, teď mi dali asi 5 rán a obralo mi to jenom jeden život. Na tu easy je to fakt easy peasy. Na! Dobrý, zachránil jsem se sám. Proč oni to neumí? Slovami.
Joj. Jo, to jsou... Počkat, zařvala ona boomer? Ale očividně už je mrtvej. Jak by tady se spustila menší smršť. Mám jít tam nahoru, nebo? Já nerad chodím někam sám, přece jenom ty antři jsou svině. Pojďte se mnou, pojďte sem! Sem! Svinio! Nějaký pracovník pošty. Normální lidi mu samozřejmě říkají pošťák, jenom já si musím vymyslet pracovníka pošty samozřejmě. Já jsem zabil Huntera? Jo, ani neviděl. Dobře já. Joj, tady někde zpytuje svoje svědomí. Proč já jenom spal s tou ženskou? Cože to plavička? Ne, dobrý. Já jdu nahoru. Ty budu s... Ježiš, jak celek žena měla za nějaký zombík. Ne! Smoukři! Dva! Hned vedle sebe. A, tak toho jsem nezabil já, toho zabila Zoe, ty mi taky všechno vyžereš, víš ty svinio. No dobře. A ne, já ji mám samozřejmě rád, vždy mi pomůže. Fuj. Jsi docela vyděsil, kámo. To bude headshot. Pustě. Ty zvuky se mi nelíbí. Tak teď kudy? Ne! Hunter, pomoc! Dobrý. Díky, Bile. Tak tudy. Tam nebyl Smoker. Ne, to nebyl Smoker. On blil, to nebyl jazyk. Ne, tank! Tank! Kašlu na vás, na zombíky, tady je tank, pro boha! A zrovna já nemám náboje, proč já si je nešetřím, když tady bude tank? Ale tudy neprojdeš, co ty svinio? Svinio tlustá. Teda ne tlustá, spíš svalná, tak kdo ho zabil? Někdo někoho zachránil. Jo, díky, díky, díky. Já měl 3 životy. To se si ani nevšim. Díky moc, Zoe. A já nemám to, náboje do uzinky, ty jsem v koncích. Pojďte, jdeme. Pojďte, jdeme. No tak, teď jsem trošku znervózně, určitě tady u nás někdo zazvonil. Nevybavne tady na mě něco? Tamhle jeden. Jeden? To je mi nějaký podezřelý. To nemůže být jeden. Co? Boomer, za mnou. Tyjo, díky moc. Safe house. Yo. Ano, tentokrát jsem zabil nejvíc zombíků já, haha, když jenom o 8. Největší damage tanku, počkejte, kolik může mít dohromady, 2000? Ne, to je blbost, 2500. Nevím, teď se mi to nechce počítat. No tak Vičku, pak tam byla zabití Vičky nebo co a to už jsem neviděl. Ale vím, že to jsem byl já. Tak já si vezmu tady uzi, náboje mám všechny, lékárničku, hned použiju a vezmu si tu novou, jako proč to nevyužít, když už to je. Ano, jen si to užij. Tak to předtím byl samopal a tohle je asi fakt uzina, protože tohle vypadá, ne, tohle nevypadá jinak, to se mi jenom zdálo. Je to stejné. Tak jo, zabarikádovali jsme to těmi velkými cívkami. A já myslím, že už jsme dost daleko a mohl bych Left 4 Dead 2 ukončit. Left 4 Dead 2, co kecám, jedničku.
Mohl bych to ukončit, můžete se těšit na Let's Play, řekl bych. Můžete se těšit i na mapy, které si stáhnu a tak dále. Ale prozatím díky, že jste se dívali na můj halloweenský speciál. Příští rok snad vydržím Slendra ještě trošku díl. Tak naschledanou, dejte odběr, pokud se vám líbil. Taky like. A nějaký ten hezký koment vždycky potěší. Teda aspoň mě. Tak, čau.